vás chci jenom krátce přivítat. Děkuju, že jste přijeli na další ročník tady Cinka Cupu, který je zaměřený jenom na víny, jenom chci říct pár věcí k tomu. Máme zahájeno ročník 2021. Kuliš, prosím tě, samozřejmě je to ročník 2022, jo, ale rumíček, stres, rozumíš, no. Drápalík, no. Takže prosím tě, ročník 2022 u toho výstřelu. Čau. Máme zahájeno ročník 2022. První ryba závodu. Kapr? Já se tam točím tady jiná. Víte se na něho. Krátký, extrémní, těžký, zmrzli jsme jak hovna, tak nám tedy ale to půjde. Pustil ze zhora, tady moc není takový krásný klín. To půjde, ryby jsou krásný a papaj. Gratulujeme. Díky. Tak pojďme. Kolínko vařený, hele, ovárek, to by jim šlo. Poslední noc tady na Jilově, na závodě Cinka Cup 2022. Mrazivá noc, kosa jako prase, ale stálo to za to, konečně se ti líny ukázali trošku tady, aspoň u nás tohleté části, ve větší míře, takže se nám něco podařilo. Tady krásný kous, krásné kousky, mezi jaký 2 až 3 kila. Takže si tady hamátko něco ukázat. Nebudeme moc trápit, půjdeme zpátky. No. Jarda se vždycky chvástal, že tady má krásné líny. Nikdo mu to nevěřil, teď mu to věříme. Zdravím, máme poslední den závodu, neděli. Teď se nám podařilo ráno tady 11 krásných línů. A podle úlovku, co takhle vidíme kolem, si myslím, že to bude rekordní ročník. Chytlo se spoustu nádherných ryb. No a máme ještě 2 hodiny do konce. Uvidíme, co nám to přinese. Tohle jsem si vybral, že je krásně zlatý, ale on je taky nejvíc divoký. Takže počkej, kamaráde. Tak nebudeš na kameře. Tam
Závěr závodu, podařilo se nám ještě teď ty 4 krásné líny. Dva mají zase přes 3 kila. Je to krásný. Super. My jsme si to moc užili. Těšíme se na výsledky, nevíme, jak to dopadlo, protože je embargo a rozhodčí nám nic neřeknou. Jsou no utajený jak hra v Karpatech. Tak a myslím, že takovýhle krasavci jsou tou nejlepší pozvánkou na Inka Cup 2023, který se bude konat přesně za rok. Tak jestli jsme všichni, já bych vám všem chtěl poděkovat za super závody, myslím si, že to byl historický ročník. S Martinem jste nás pěkně prohnali, za to vám děkujeme. Takže i tím bych chtěl poděkovat Martinovi, že by s tím pomohl. Velký dík patří Šárce za tabulku, ta si s tím taky asi užila svý. Jenom než začneme nějaký vyhlašování, tak trošku statistik. Historicky se nachytalo 177 bodovaných línů. Celkový váze 427 kg. Ještě než se dostaneme na vyhlášení, tak vlastně první dvě místa mají v těch línech nachytáno to, co se nachytává na kaprových závodech, co má první příčky. Což je teda jako fakt pěkný. Takže začneme. 20. místo, bohužel bez bodované ryby, Bohumil Fousek, Tereza Fousková. 19. místo, Petr Svítek, Roman Vavřečka. 18. místo Pavel Trpkoš, Jaroslav Trpkoš. 17. místo Jan Douša, Juraj Surgota, Kukající vlci. 16. místo Tomáš Tichý, Otmar Tichý, Lucie Acar a Prcek. 15. místo Jan Stárek, M. Koucký. 14. místo Peťa Číšku z Miroslav Fedor. 13. místo Pavel Silovský, Pavlina Bílá, Kartý Houba. 12. místo Honza Keků, Pavel Dolenský. 11. místo Martin Čakovský, Ladislav Malý. První měsíčka. Top 10. Váhy budou od 4. místa. To proč? 10. místo Andrea Dobrotová, Jaromír Lisa, Štefan Dobrota. Jinak ta tabulka bude potom na internetu, takže tam uvidíte celkový váhy všechno. Jo? 9. místo Jirka Hrdý, Zdenek Sládek. 8. místo Kart tým Hovnochyti. Na 7. místě Honza Kek starší, Tomáš Dolák. 6. místo Roman Veselý, Vladimír Hrabal. 5. místo Andrea Pechalová, Vladimír Oliva, Kýmová Rusně. Tak, bramborová medaile. 4. místo Martin Šesták, Pavel Říčař. A než přejdeme na stupně vítězů, tak vyhlásíme největšího lína. No a ředitel závodu. Je to Pepík, že jo? Gratulace.
Já si nechám tu plaketu a tady tu cenu bych chtěl věnovat táme Terce Ruskový. Pojď tady. Ta si to užije určitě víc jak já. Takže dnes vítězů. Třetí místo. 52,2 kg. Jan Tomšík, Petr Ondráček. Potom takhle, třetí místo. Gratulace. Tady pak jsem to stojáky, jo, chci. Taky. Páha. Jsem to říkal, 52,2. Ještě než řeknu jména na druhém místě, tak pak už to bude všechno jasný. Tak na druhém místě je váha 85,9 a na prvním místě 88,25. Takže je tam rozdíl dvou línů mezi něma. Takže jestli jste někdo z vás o jednoho přišli o dva, mohlo to rozhodnout. Tak jdem na to. Takže druhý místo. Oldřich Svoboda, Miroslav Poupa. Dnešní finish, oba dva týmy, to bylo něco brutálního. No a teď už teda první místo, tým Jetfish, Jaroslav Těšínský a pan Těšina. Tak pojď s trolovou se. Tak gratulace, dětku. Děkuju. Ještě takhle, ať to neneseš, ať to neseš ty. Nekřišet. Takže já chci všem ještě poděkovat za účast. Já vím, že nám to neodpustíte. Ale my jsme si to krásně užili, doufám, že vy taky. Chci poděkat klukům rozhodčím, který fakt to měli tentokrát těžký, protože to oni bylo těch línů celkem 31, letos asi 177, takže to fakt bylo náročný, bylo i ošklivý počasí. A děkuju klukům rozhodčím, Šárce, tady sponzorovi, vlastně Romanovi, který zastupuje firmu Matrix, Fox, Sonobites a tak dále. A prostě všem vám za účast, že jste přijeli, že jste to vydrželi. A my jsme říkali s Karlem, že možná příští rok nepojedeme, že jsme. Že nám to stačilo, ale to necháme příští rok někomu jinému. Takže ještě jednou moc děkujem, šťastnou cestu domů a ať se tady ve zdraví všichni sejdeme příští rok. Děkujeme za pozornost.